Příjemný podvečer. Vítejte u tipů ptáka Loskutáka. Teď se nacházíme v období, kdy sklízíme víno, švestky, hrušky a vyrábíme z nich burčák, slivovici, hruškovici, abychom byli zdraví. Ovšem, existuje ovoce, které u nás nesklidíte, ale přesto si z něj nápoj připravíte. O co se jedná, to už nám řekne Kateřina Peroutková. Dobrý den. Dobrý den. Tak Kateřino, představte nám to tajemné ovoce. Tak ovoce, o kterém jste hovořil, je tropickým ovocem, které roste v brazilské oblasti Paraná a Amazonie, blízko velkých řek. A je unikátní tím, že obsahuje vysoké množství antioxidantů, vlákniny, minerálů a vitamínů. Jak se to ovoce jmenuje? Ovoce se jmenuje açaí berry. A je specifické s tím, že u nás ho čerstvé neochutnáte, protože se musí zpracovat zhruba do 24 hodin od sklizně. To znamená, že se k nám dováží mražené a dále se zpracovává do různých přípravků. A jedním z přípravků je právě açaí berry linie. Ještě než si budeme povídat o açaí berry linie, povězte mi, jak to chutná vlastně. Chuť se dá přirovnat na naše podmínky zhruba směs lesního ovoce, borůvky a čokoláda. Co açaí berry obsahuje? Tak, určitě bych začala antioxidanty. Antioxidanty jsou tam zastoupeny opravdu ve velké množství, jenom pro rychlé srovnání. Měří se podle stupnice ORAC, která má jednotky a tyto jednotky jsou zastoupeny v počtu 102 700. Brusinky jsou pro srovnání v hodnotách 9090. Takže ten propad je tam opravdu veliký. Takže antioxidanty určitě velká síla. A čím ještě můžou být prospěšné tyhle ty produkty našemu zdraví? Tak dál obsahují řadu vitaminů. Vitamíny A, řadu vitamínů B, vitamíny C, D, E, minerální látky, konkrétně zinek, hořčík, vápník, mangan. Říkáte, že to ovoce si nemůžu koupit v ovoci zelenině, můžu si koupit ty produkty, tak nám řekněte, jaké jsou u nás dostupné. Tak dostupné jsou právě prostřednictvím přípravku açaí berry linie, kdy se jedná o rozpustný nápoj, je to prášek, který se velmi snadno upraví, anebo v podobě přírodního nápoje açaí berry detoxify, který vidíte zde. Tak to můžete konzumovat zdraví. Když mluvíte o té přípravě, to je ten prášek? Ano, to je on. Zvládnu to i já připravit? Naprosto snadná příprava. Tak mě naveďte, roztrhnete sáček. Tak to se mi povedlo. Obsah sáčku vysypete do skleničky. To jsem taky zvládnu. Ano. A co celý teď? Obsah zalijete, aniž byste ho míchal. Zaliju. Nebo jakkoliv točil skleničkou, protože ten prášek se velmi snadno jednoduše rozpouští. Takže lžičku nepotřebujete? Nepotřebujete nic. Skleničku vodu a açaí a pijete. A kdy to mám pít? Teď se napiju? Ano, pro ochutnání teď, nicméně açaí berry linie je nápoj, který slouží především na podporu hubnutí, to znamená ideální doba, jak jste se ptal, je zhruba hodinu před jídlem. Ten přípravek vlastně navozuje pocit sytosti a tím se sníží množství konzumované potravy potom následně. A když bych chtěl získat energii z toho nápoje, o které jsme mluvili, ale nechtěl bych hubnout. Pokud byste nechtěl hubnout, není váš problém hubnutí, tak bych vám doporučila místo açaí berry linie právě naší nový přípravek, je to horká novinka açaí berry detoxify, který je zaměřený na očistu organismu a dodání energie. Takže rozdíl je v tom, že toto si připravujete vlastně sám, namícháním prášek voda a toto vlastně si koupíte hotové. Když mluvíte o tom, že si to koupím, tak kde si to můžu koupit nebo objednat? Tak objednat si můžete přípravky v lékárnách a na webových stránkách www.prozdraví.cz. A když si to budu objednávat, kolik za to zaplatím? Tak za açaí berry linie 30 sáčků, balení 30 sáčků, zaplatí zákazník 471 korun. A v současné době máme limitovanou sérii, která je zvýhodněná pro zákazníky, kdy dostane zákazník 12 sáčků zdarma. A tato limitovaná série açaí berry linie 60 sáčků stojí 754 korun. A třetím produkt, který jsme zmínili, je açaí berry detoxify, stojí půl litru 310 korun. Kateřino, já vám děkuju a zase někdy nashledanou. Já vám také děkuji, hezky den, nashledanou. No a my už víme, že pomocí açaí berry můžeme nejenom pročistit svou mysl a tělo, ale taky zhubnout. Na zdraví.